Linda Suchá na extralize zaznamenala nejdelší trojskokanský pokus od roku 2016, nový osobní rekord 13.84, tak hodnocení bude asi hodně pozitivní. Určitě jsem strašně ráda za osobní rekord po 4 letech, dneska mi to sedlo a doufám, že ho letos ještě vylepším. Jaký byl ten pokus? Byl tam proti vítr 1,6 metrů za sekundu? Byl proti vítr, ale vítr se tu hodně točil a byl takový nevyzpytatelný, ale ten pokus byl opravdu vydařený. Čím byl tak dobrý? Trefila jsem dobře odrazy a především prknul, což je základ. Vy jste poté šla ještě 13.73, tuším, tak byla to celkově povedená soutěž, jste ve formě? Troufnu si říct, že jsem ve formě, ale doufám, že to ještě vylepším samozřejmě a tak. Vy jste šla zatím letos venku jenom trojskok, ne dálku, tak je to náhoda, nebo už budete chodit hlavně ten trojskok? Nechci říct, že budu chodit hlavně trojskok, ale já jsem vlastně odhalila, měla odraženou patu, tak to nechceme ještě přetěžovat i na dálce, ale určitě dálku nezatracuju. Říkala jste, že byste si přála ještě ho vylepšit, tak na jaká ta čísla konkrétně myslíte? Samozřejmě bych chtěla překonat 14-metrovou hranici. A ten sektor tady, bude se tady skákat také mistrovství České republiky, tak se dívám. Sedíme a těším se moc na republiku. Děkuji moc, gratulace, taky se budem těšit. Moc děkuju.